There are locks for a key under each bell. It's one big mechanism. But we don't have a key, so... I think the key makes each bell pivot. But your sling may do the trick. Let's try from the left. All right. From left to right, the correct order is... Jupiter, Mars, the Sun... Jupiter, Mars, Slunce, Venuše, Merkur. Slunce je tamhle. Like for Zeus. Jupiterův symbol vypadá jako Z. Jak se to otáčí? Aha. Jo, jasně, z té strany. Jupiter. Mars, bůh války. To by mělo být jednoduchý najít. To je ono. Zdravím, toto dono neposílám jen jako prozbu o anbán, chci také podpořit stream. Take me to your planet. Jestli je toto nové COD, když se šišky za to se omlouvám. Ven se mi z prvního dne najednou zvýšil na jeden týden. Ještě jednou se omlouvám. Počkej, bůh of commerce. Prostě bůh biznisu. Ta stěna jsou dveře, to je tak archaické, kteří ví, co je za slovo archaické. Darkside, dík za 69, děkuju ti. Ban se mi zvýšil z jednoho dne na jeden týden. Já se na to mrknu. Aha, on ještě ho odstranil, tak dobrý. Magister Voda, I'm Amicia de Rune. The daughter. That explains why those brutes downstairs are so quiet. The Order was quite impressed by the way you put down the Inquisition in Guyenne. Well, I didn't have a choice. Not a choice. A calling. That of a carrier's protector. A what? A protector. Your function among the Order. Wait, I'm not. And you are? I'm Lucas. I'm an alchemist too. An apprentice. Does your magistrate know you entitle yourself? Who cares? The Macula's woken up again. My brother needs your help and the rats are already there. Control your flame, protector. Others are burned in it. Take my bag. Let's go see that carrier. Nebyla scéna někde? To se bylo v traileru. Magister Verdun. Where is he? Upstairs. Tady zpátky se vrátili úplně bez problému. How are you doing? I'm scared. Hugo, this is Magister Verdun. Hello. We should start immediately.
I will need silence. To bude vymítání. I'll handle it. Jako v Boondocks, když vymítá, no já to nebudu říkat, protože to je chvíli, je tam jistý slovíčko. Bude ho učit číst. Achievement odemčen. Druhá kapitola, nově příchozí, třetí kapitola. Krvavé břemeno. Lucas, come right now. Coming. I heard you go cry. What's going on? He didn't react well. He's having a seizure. What? Mother, you must stop this. We don't know this man. Amicia, this sort of thing was always likely. And this man is an exalted member of the most ancient college of alchemists that exists. The Order knows the Macula. Hugo is not alone. I'm here. We need Nightshade as soon as possible to calm the tremors. There is a herbalist in the outskirts of the city. It's at the other end of the Butcher's District, at the edge of the forest. You'll see. Of course. I'm coming. I feel useless here anyway. Amicia je nějaká otrávná v tadyhle tom díle. Něco jako Ellie v Last of Us 2. Ty pičo, tvrdý déšť. Moje FPS. Na druhou stranu je to teenka, takže chápeš mě. Podívejte se na ty absolutní detaily. Tady, jak tady padají ty kapky deště. Richard Krajčo by se mi snažil prodat takovýhle efekty. To bylo v Halo Infinite taky, no to jo, ale to nikdo nehrál. I know you're worried, but you should give Magister Vodon some time. Time? To do what? Make Hugo feel even worse. He's conducting tests. But he knows what he's doing. He's the most competent in his domain. Oh, enough of that! He's been treating my brother like an animal! No. We need another solution. Like this island Hugo dreams of. A dream? What can we do with a dream, Amicia? Just keep caring about him, please. I care. But it's not enough anymore. Řezníci, ty byli tam, kdy byli ty čuníci. Všichni jsou pryč, protože prší, ne? To prostě nedělá biznis. Jedno narozeninové a jedno i předčasně na tvé zítřejší. Papa Tous, děkuji ti za 111, díky ti moc, šéfe. Předčasně se ale nesmí přát, to je nelegální. Protože pak můžeš mít špatnou karmu. Nebo prostě jednoduše smůličku. Jsem ready na bílou obrazovku, která bude symbolizovat loading. Ne, dobrý, je to cutscena. Uf. Alicia se v tomhle díle nakazila nejhorší chorobou, ženingem. Ty horší jak mor. Musíš chvíli převlíct nebo prochladne, že? Dobré, jo, ale doslova je 14, OK? Stejně jako Alize v tom donatu, co kdybyste si strčili svoje sexuální komentáře do prdele? Oh. Rotten flesh. Yes, it's the butcher's district. It's the shortest way to the herbalist. Tyhle to jsou ale hodně pěkný, ty. To jsou hodně pěkný místečka. To tady vypadá velice působivě. Alize je v tom klipu 19. A není fake news. Don't listen to that liar. We all know how dirty his pigs are. Am I your chickens, you loudmouth prick? Máš tu hru puštěnou v Direct 12. Tam ani nebylo na výběr. To mám nikdy neviděl, podle mě běží jenom na 12. Ha? Dakrzí. YouTube právě posílá e-mail o popisovačích pro lepší vyhledávání streamů. Kamu, YouTube už oznámil asi jak čtvrtý upgrade na svojí platformě pro streamery. Twitch tadyhle ten rok oznámil asi 4 věci, kterým buď stáskásne nebo omezí prostě svoje streamery. Oh. No nic, no. No, vypadá dobře, no, s tou lehle, až vyladějí tu optimalizaci nějakýma patchema a podobně, jak to bude, tak to bude velice sweet.
Nevím, jestli jako teda zvládnout těch 60 na konzolích, každopádně co jim asi jako asi zlomí vás, ale na PC to je pohodlně. Mozgy, dík za 5 darovaných sabožů, děkuju ti. This district is now closed on the authority of the Count Victor of Arl. For your own safety, do not try to get inside. No, Hugo can't wait. There might be another way in. Tell us what's happening! My children are in there! We know something's going on! Karanténa, kudy má to obejdeme? Did people die? Where do you want us to go? Tahle slečna nám to určitě řekne, kudy má jít. Tak ne, no. There's a back alley through there. What do you think? Do you see a way in? Wait. I think... Ty pičo, jaká krabice plná stříveček. Přeji se k rozbouřenému davu a začni řvát na strážníky. Jdu na to, jdu na to. Jdu protestovat. Počkej, já se do toho pořádně vžiju. Modi! Kokoti! Utiskujou běžné lidi! Ten ban se dostal nepravé, modi! Nevypadá to, že by se něco dělo takový dlouho. Podej jednomu z nich plechovku Pepsi a pustí tě dovnitř. Já nejsem ale z Kardashianovy jíc rodiny. Spoura proti drahotě. Čet, zkusil někdo prostě přijít, ty vole, na protest tomu Fialovi, vzít mu ten mic a říct, pane Fiala, co kdybyste přestal dělat drahoty? Boom! Doslova v tu chvíli jenom dropneš mic. A on rezignuje v tu chvíli. Don't think, just hold your breath. Nemysli, prostě zadrž dech. No. Můj bože, vstoupili jsme na Twitch, kon. Oh no, don't tell me. Yes, I got something in my mouth. I said hold your breath. Idiot, proč mě otevřenou pusu? Oh, Lucas. All the living things that must be born from this. Why in the world would you think about that? It stops me from losing my mind. But it takes me closer to losing mine. Tohle to je Twitch, pěnová díra. To ne, protože tadyhle je hlubší a měkčí. Almost there. Don't slip now. Veřejný brouzdaliště v Ústí. No ale takhle to pozor. Ústí má fakt pěkný koupaliště. Oh lord. My boots are ruined. Disgusting. Co bych neudělal pro svého bratra? The ground is soaked with blood. Like the arena. Oh, this whole place is just bait. Celý tohle místo je jenom návnada. That's bait. Moje Yeezy jsou ruined. Yeezy jsou ruined tím, že udělal Kanye. Potom co teďko ventuje ven. Židé se snaží ukrást moje Yeezy. Scraps? Tam k čemu je? Získal jsem nějaký skrepíky. We have to keep going. Help me with this. Yes. Wait, no! What is that? Mhm. Už zase jsem to udělal. Oops, I did it again. Když jsi mi rozkousali moje Yeezy slippers. Čep pole mě, emotikon je vynikající. Měl by být používán častěji. Dle mého názoru. Oni neodvedli lidi odsud. Oni něco chystají, čet. Kam ta zápletka půjde? Oh, chtějí tu vysící mrtvolu? No to teda chtěj. Kdo jsme? Chrissy! Co chceme? Free maso? Máš nekonečně těch honivých střel? Ne, ty musíš vyrábět. Co mám trefit?
pytel salnitru, čímž vytvoříš oblak. Jo, tím uhasíš totiž oheň, aby ty krysy se šly najít. This is more saltpeter, right? Yes. Redger. A lot of it. If the people outside knew what's happening, they have family here, children. There's no way the army can hide that. Počkej, kam to táhneme? Yes. Řekni, neevakuovali. Tady je ženská nějaká. Zajímá mě něco jako to, počkat. Dobře, tak já ji teda zachráním. Která z těch krys je frontman Smashing Pumpkins? Ta, co je, ta, co je v kleci. Ačkoliv je velice naštvaná. Čum, pustím tohle maso, teď střelím do tohohle. A tam již není oheň a všechny krysy se přesunou. Pane bože, já jsem genius. Chat, jestli, chat, Amurant má 50 lidí, tak důležitý je, že je live a v pořádku. Amurant vyloženě jde dropnout další lore. Už 67k Já si myslím, že to jako docela bude, že myslím, že to půjde hodně rychle nahoru, ty čím díl bude mluvit. Nůž z prasečí hlavy. They didn't let go easily. Oh no, a soldier. Hey, what are you doing here? We're hovno, hovno, jenom procházím. No one gets out. Those are the orders. Wait, no. You should be dead. He's going to throw. Bude házet? Bohužel, trash aim. Oh Lord, that was so close. You just killed the soldier of the army of Provence. Nezabil jsem ho, to byl jenom kámen. První dono. Takže jak ty na základce je vybíjený. Jak to můžeš vědět? Nemohlo to být stage, normálně má 10k lidí, takže to zabralo. Kamo, jako sorry, ale ty vole, to je jako kdyby si řekl, že když ty vole se opát pořezal live na streamu a druhý den měl 15 000 lidí, když vysvětloval, proč se pořezal, takže mu to jako vyšlo. A prostě je to legitimní reklamní to strategie, kterou může opakovat prakticky každý víkend. Do píči! Ty krysy! Ty krysy mě chtějí! Čum! Just crossing. No one gets out. Those are the orders. Wait, no. You should be dead. Co je to netrefí? To je debil. To jsou doslova tak 3 metry. So fucking bad. Pane, si zabila vojáka z vojska, kámo. Jestli takhle hází profesionální voják, tak by stejně dřív nebo později chcípnul při prvním konfliktu. Amurant už to ukončila a prej jsou ní poldové, no tak v tu chvíli je jako pohodička, ne? Počkej. Uhasíme tohle a ty krysy ho sežerou. To mi dal jakou hromadu koksu. No nic, chat, je čas na malé profesionální zlobření. Jo. It's still disturbing. Yes. I may have to use it again. Anyway, thanks. Proč ty vojáci zabijí lidi? No to je otázka. Teďko jako se to musí vyjevit, proč tu arénu tam nechali ty lidi a natáhli tam krysy a tady to samý. Shit.
Teďko mluví, že vyloženě chce, aby tady ty krysy byly. Papá! Prý asi si o to koledoval, jak si ten kluk prostě obhajuje každou tu smrt. Byly to opravdu poldové nebo striptéři na další stream? Jak můžou být tak tupí? Kdo? Ty krysy? Krysy jsou absolutně geniální. Papá! Tak, tady si vezmu klacíček. Dneska ti to jde, tak si zasloužíš recept na segedinský guláš. Nedávejte mi recepty na segedinský guláše! Jsme zase do prdele na Facebooku. To je nejvíc funny pasta, která tady jako může vzniknout. Co to je? Jo, aha, tady odsud si to mohl dát, aby se to uhasilo. Nic jsem to udělal na trošku větší dálku. Dobrýho čest, kdo to skopíruje. Kdokoliv, kdo to skopíruje, je u mě Churameda. Musím, abyste ho věděli. Chtěl by to nějaký citát z dneska uvařím, zítra se poseru. Moje oblíbená stránka. Dopiť! Já jsem idiot. Kamo, ty krysy jsou absolutně šílený. Schválně, jo, jestli to bude fungovat. Počkej, to je špatná ta. Třu kamínek. Tyhle zase šíří docela do. Počkej, on neříkej mi, že do toho vleze. Tak ale... To trefím. Tak nic, no. Pohoda, jdeme dál. Nemusíme se schovat, ty krysy ho sežerou. Tak pojď! Tak pojď, ne? Tak pojď, ne? Tak pojď! Tyhle, to je blbý, já to teďko nemůžu projít s tím ohněm. Kolika FPS to běží? 30? Na konzolích 30. Na PCčku víc. No nic, tak já k němu asi prostě budu muset dojít, tyhle, s tou pochodní. Už jdu! Hlavně na mě nenaběhni a nezabíjej mě, jsem jedinej, kdo tady drží. Jak to dičnul? To je debil! To je jako bejti úplně. Pojď sem, ne? Tak pojď, ne? Tak pojď nahoru, ne? Ti prijebem, tak pojď, ne? Tak pojď, ne? Momenty vidí ty vole, že tady táhnu ty krysy. Nikdy to neskončí. Co nikdy neskončí? Ok, zase to zapalujeme. Asi jsou na PC unlock FPS, protože Cloud musel locknout FPS přes grafiku. No já hraju bez V-Synku, takže... Tady nemám limitovaný na V-Sync. Ty piču. Čum jak stack sem. Nástroje ti umožní vylepšovat vybavení pomocí ponku. Našel jsem tools. Tak tadyhle ten cápek dole.
The man's a dog of war. Tvoje nádoba uhasí víc. Papa! They've wasted enough of our time already. Come. They closed the portcullis. There must be a way to open it again. Nahoru můžeme jít. A pak si musí hodit to maso dolů. I hate to say it, but he survived worse. This has to stop. Tohle to musí skončit, to říká ona. Když jsme ve druhé kapitole z 15, ve třetí z 15. Ona vůbec netuší. Ta věc nemá brzdu, takže musíme utíkat. Pojď. Mě se to lagnulo. Pohoda. Začíná být nemilosrdná, to se mi nelíbí. Myslím, že tam bude nějaký drakmenovský plot twist, že v půlce hry jí prostě jebne. Look. No rats. So they stopped at the city walls. They don't care about walls. They care about food. I don't see any soldiers either. Hey. I've just remembered. In Vodan's laboratory, there was a fresco with an island on it. I saw it, Lucas. What about that? Vodan must know about it. All right. I'll try to ask. Thank you. Now, Mother said the herbalist lives at the edge of a forest. We should be close. It's so quiet. It feels off. There were people here not too long ago. No blood. Každopádně chat, jak se máte v tejhle stén požehnaný den. Let's take advantage of this for now. To je nová hra, tohle? Ano, vyšlo to zítra. Hey, nech se rušit, Vojto, jen tudy má roluju. Tam ten děl sám, ten gačí děl? Ty už nemůžeš mít víc nožů? To je speciální druh Chris, co neumí plavat. Ale Chrisy nepřeplavu tak velkou vzdálenost. Čum, tady bude iCrafting, jak kdybys byl Joel. Díky měkčeným motouzům Amicia vydává při používání praku menší hluk. Amicia si na výstroj přišije kapsy, takže unese víc alchymistický munice. Ty vole, ale musí se dát bacha, aby si tu kapsu nepřišila na stehno. Každopádně, díky novému kroužku unese o jednu nádobu navíc. Recyklační nástroj se hodí k rozebírání nožů na nádob nožů piritů šipek. Aha. Tak asi upgradejem ten prak, ty vole. Tak střeš dva nástroje, na tohle sto jedno a střeš ještě i ty skrepíc. That's better. That'll help. Now what's a better? Když se ti bude zítra dařit, tak dostaneš další recept. Ty vole, mě by se teda jako spíš dařilo, kdyby se tady zítra již neukázal, ale ty vole, no. Nemůžu vždycky vyhrát. Díky Franky za dva měsíce, jako kdyby to bylo včera, co jsem subnul u 12 hodinového streamu. No. Stabbed. Ve skutečnosti to bylo včera. Ty jenom ztrácíš pojem o čase. Bohužel. Brzo tě asi ztratíme. Jsem připraven na další výborný recept. Já znám jeden absolutně boží recept, chat. No jistě, krysy jsou i za hradbama. Ty vole, to nechali nejdřív jako pojebat, ty. A vesničany v podhradí. Pane bože, to je jak první zaklínač. Má oblíbená RPG videohra. Oh shit. Lol, vedle, počkej. Prostě oni vždycky na tu první minou. Ty vojáci jsou noobové z noobova. Tak, tady si vezmu klacík. Klacík si tady ohřeju. Uhni!
Nightshade? Kde je Nightshade? Tohle je, když Aragorn hledal tu skurvenou bylinu pro Froda někde v temném lese. No, tam počká moment. Tady vidím příležitost pro masivní zlobření. Jak na něj čuměj, borci. To jsi tu hru už si hrál? Hru, co vychází zítra? No, hrál no. Ty tvůrci ho fakt dojebali, měli to prostě pojmená Playtale 2, vysrat se na nějaký ty vole ty, nějaký kreativní ty vole názvy. Že ty lidi jsou běžný zákazník, je pak úplně clueless. To je stejně jako Avengers Endgame. Jak mám kurva vidět, který díl to je, ty vole, když tam není číslovka? DPČ. Rozumíš mýmu problému, ne? Tyba, těch tady je. OK. Odkud to vybombíme. Počkej, moment, to je ta na to, já potřebuju tuhle výbušnou. Běž! No, loot, nice. Ne, ne, loot, ne! Já jsem věděl, že dostane, já jsem retardovaný. Jich jim dává rozkazy. Kolektoři, zkonfiskujte všechny donates. Perma všechny. Pa, pa. Já byl v kině prvně na Endgame a pak až na Infinity War. Dobře, ale jakoby ty filmy se nedávaly tak dlouho v kinech. Aby tohle bylo možný, tohle je ten příběh. Že jo? Že jo? Je ta hra nějak strašidelná? No hraješ za Francouze, takže... Jako tímhle... To je pičovina, já jsem to dojebal, to je ty vole. Jsem měl schodit nejdřív tu zasranou pochodeň. Co když je miliardář, má doma soukromý kino s IMAX technologií? Ne. Warhammer Dark Tide, jako asi bychom ho mohli dát ve čtyřech, ale víš co, my jsme už mohli teďko v neděli hrát si Ghostbusters od tvůrců pátku 13. v koopu pro 4 lidi. Nebo jak to, ale... Ten problém tam je, že to nevypadá extra vábně. Už to jde hnedka zkontrolovat. To je takový idiot! On dojde přesně na to místo, kde ten borec chcípnul a udělá to samý, co on. To jsou takový noobové, to mně by se nikdy nestalo, čet. Jedna ve jedna. Co? To nebylo fér. Já myslím, že... Takže nemůžeš dát takedowny, když tam jsou ty krysy, protože v tu chvíli oni serou na to světlo, ty na tebe naskáčou a... Bože! Já se sakramensky miluji drive-thru! Dobré, čet, možná jsem prohrál proti hlodavci, a co jako? Tenhle cápek vyloženě jde mezi ty krysy a myslím si, že ho ta pochodeň zachrání. První bude vedle, druhou stíhám čárnout. Takhle. Tak, krysy se nakrměj. Dělám to pro Huga, přesně. Jo, on jí mrdá za to, že zabijí, ale já to dělám pro Huga. Já nezabijím všechny tyhle vojáky, protože bych se v tom vyžíval, ale protože jsem monstrum. Co mi připomíná, kde mám ty dovednosti? Kodex, vylepšit, schopnosti. Čet, proč agresivita je vymaxovaná u mě? Vynalezavost je na nule a prozíravost jako je lehce prostě za
agresivitou. Dokáže mi to někdo vysvětlit? Ty statistiky, jak ty developeři prostě tak rozdělujou. To si agrelus, to znamená agresivní. OMG! Hidden lore. Oni si jdou pro ty kytky. Chceme zachránit toho civilistu, čet, nesmíme ho nechat sežrat. Pro zvědavost je skripty eventu, jinak by tam byla nula. Čet, nebyla by tam nula? Oh-oh. On už umřel, ten civilista. Čet, nedá se nic dělat, no. Zachraň bylinkáře. Failed! Dostaň se k bylinkářovu lesu. Aha. Už je. Ty vole, tak jako, mám se nechat zabít a zkusit ho zachránit, chat? Ty vole, jak to jako udělám, ale... Když potřebuji, aby je sežrali ty krysy. Já jsem omylem použil kudlu, já jsem kokot. No nic, jdu se nechat zabít. I'm free! Tak, znova. Sledujte, jo? Jak teď toho borce zachráním. Předudu něco, čemu se říká profesionální playthrough. Proč tam už není? Jo, dobrý, teď to projede. Shhh, ticho, chat, ani slovo. Oh, what's the matter? Don't like the lights. These bodies. I knew these people. Ty vole, jak já to ale udělám. Chat, máte nějaký nápady, nebo budete, akorát přikyvovat na všechno, co udělám? I want to see my wife. Listen. It's been a damn long day, and my sword's still warm, so... We have to do something. They're surrounded by rats. Well, you want me to help you? Počkej, tenhle nemá helmu. Oh, vem tu pochodeň! No. I had no choice. No! A jestli to nebude fungovat? Počkej, až dojdu kohništi. Jo, pak ho nějak sejmu, no. Já myslel, že ten bylinkář uvidí, jak ho trefil ten kámen a super rychle vezme ve vzduchu, ještě chytne tu hořící pochodeň, jako v akčním filmu. Očekával jsem od něj moc. Čet? Šumík, dík za 42 měsíců, děkuji ti. Teán, dík za 17, děkuji ti. Jakoby nechtěl jsem za stolik, ne? Už je půlnoc. To je super chat, protože... Počkej, proč mi volá Melichar? Tak. Chat, teď sledujte, jak zachráním a i toho bylinkáře ještě, jo? Teďko můžu zabít tamhle toho, protože není u pochodně. What the fuck? On ho zabije! On stejně zabije toho bylinkáře. A tamhle ten to jako přežil jak? Ok, takhle zahraje bullshit, čili já mám pocit, že ten objektiv nejde udělat.
Já to zvládnu, Tak. Tohle. Malý dárek pro velkýho kluka. Pak tam hodím bombu, zařežu ho. On nejde zachránit. On bez prdele nejde zachránit, i když je tam oheň, on stejně uhoří, protože jak má si svázaný docela ty borci. Okay, chat, to je scripted bullshit. Ta hra prostě to musí takhle udělat, aby se ona cítila špatně a pak měla nějaký morální výčitky. Veš to, jak je o půlnoci Resident Evil Showcase, byl tam Village DLC a k tomu I. Byl daleko, já si myslím, to nebylo daleko, podle mě se to stane znova. Všechno nejlepší. Děkuju ti moc, Zaxi, za 8,80. Jenom dík za Killcho a Nubici, dík za 700, ty šílenče, děkuju ti. Já jsem nebyl furt u tebe v posteli. Malý panák Bráškovice na tebe. Oni nedojdou k tomu ohništi, ono podřízne právě, když to viděl, já jsem ho nechal jednou jít. A ono prostě zabije dřív, než dojdou k tomu ohništi. On ho nechá a pak jde tady doprava, ale neho tam nechá jasně ve tmě, aby umřel. Hodně štěstí k narozeninám. Nedovol nikomu, aby o tobě prohlašoval, že jsi starý, zvláště... On ho zase nechal zabít! Ok, já to mrdám. Chat, tohle vyloženě nejde, to je tak skripty. To znáš podle toho, že svíčky na dort stály víc než ten dort. Minus jeden rok. Gratuluji si zase o rok blíž ke konci života. Jak tak? Tak, to tady polutit. Odmítám to opakovat. Ty pičo, jeden tool! Ty velký bedny musíme lootit, ty jsou skvělý. To jsou samý nástroje. Tak jdeme do lesíka. Troubo, dík za 69, minus jeden rok, či to není minus jeden, to je plus jeden. Víte? Daverso, dík za 69, díky moc, bratře. Špagetíny, děkuji ti, tak tady za 2 kilanda, děkuji kamaráde, děkuji. A tady to uvazíš celý, aby se tam nachrmili. Abys ty si mohl... To mi tady dělají cestičku, já ji neproběhnu. Dobrý, můžu. Pojď, ať to nemusím zapalovat. To není dobrý. Je to stará brána, bude tu někde díra. To vědro má na dně díru, milá Lízo. Follow me. To vědro má na dně díru. Hail to the king, baby. Vulgare, dík za 18 měsíců. 18 měsíců a mě 18 let. Let's go! Počkej, já mám narozky 18. ale to neznamená, že mi je... 18 let, ve skutečnosti už mi je více jak čtvrt století. Če, to je v pohodě, hele, Elon Musk potvrdil, že naše generace bude první, která už bude mít průměrný dožití přes 100 let, pokud budou mít dobrý životní styl, peníze, anebo se nerozpadne kompletně společnost. Jsi blíže 50 než 0, já bych nechtěl být 0. Vše nejlepší k 26. výročí narození Herr Fischer aus Liebenau. Ať vás čeká velmi plodný biologický rok, třeba další malý áriec by taky nebyl na škodu. Focus. Vojto, přeji ti všechno nejlepší z budoucnosti, se skvěle. Tyhle narozeniny si opravdu užiješ, mega dobrých, skvěle. Škoda, že jsou tvoje poslední. Sač.
Pane bože, už je tu zase Future Man. Co se mi to snažil naznačit? Čet, já jsem s Denisou, když tady byla, jak jsem s ní probíral moje plány na příští rok, že bych je chtěl jít za Žufánkem na Moravu, aby jsme probrali epickou limitku na to, až mi bude 27, chápeš? A pak mě trklo hlavou. Lásko, představ si, kdyby se udělala ta bráškovice k 27 letům, jo, a já bych den předtím by mě třeba rozmrdal nákladák, a já bych dal do smlouvy, že když umřu, tak všechny prodeje z merče, všechny peníze půjdou tobě. To by pak jedna šla za 10 000 třeba, protože doslova by to bylo, že to jsou zároveň moje poslední a ještě k tomu to byla limitka. A ona. Lásko, já oceňuju, že na mě myslíš, ale radši možná zůstaň naživu. A říkám, ale tak jakoby sorry, ale to je prostě, jenom jako říkám, že to prostě je klasika, jako když umře umělec, nebo jeho hudebník, nebo dostilo, tak vždycky se zvýší zájem hnedka, chápeš mě? Oh, no, not the right shape. There's nothing here, Lucas. I know. Teď, když se to stane, tak budeme vědět, kdo za to může. Ano, tohle z toho je můj safe lock. Naklosík ze 69, děkuju ti. Čet, kolik stojí pronájem nákladňáku na jeden den? Díky za 69. Deniso! Tohle je ono. Dobře, ale jsi snad umělec nebo hudebník? Do píči. Šachmat. Musíme to rozbít, musíme vylíst nahoru. Tak Vojto, necheš spečatit našu lasku v posteli a to som ti chcel dat jablka, no nič, idem preč, ty trkvajs, zase zlyhány je. They killed her. Oh no. Bastards. She was gentle. Tu bylinkářku zabili, no. Tak to on říkal. Kdyby ho sem čet, podle mě, kdyby ho šlo zachránit, on sem stejně dojde. Uvidí znova, že jeho žena je mrtvá, stejně se tady zabije na místě. Jak to mám? Vypadá, kdyby to mělo jí se střelit, ale... Aha, ona je ta spona nad tím, já jsem slepej. Ahoj Vojto, čet, já jsem slepej, protože... Počkejte si. Byl zdravia, šťastia a prajem další úspešný rok. Už mi 26, jsem starý, chápete? Teď to můžu doslova milkovat. Ty vole, čet, normálně mě přijde, ty vole. Jak kdybych tady na tomhle streamu už byl skoro čtvrt století. Nový přírůstek, Heřmánek. Ty poznáš, experti na Plague Tale poznají, v jaký kapitole hry seš, podle toho, jakou kytku má za uchem. Jakmile jsi psán jako známý poutník svého rodného města, tak si umělec. Já tam jsem jako známý rodák, ne? Spolu se svým dědou. Osobnost i rodák. Staneme se v pohodě zpátky, nevyšiluj. Tam ještě je strašně vystresovaná. Big Changus. They're going in. What do we do? Ten soundtrack je skvělý. A zatím je ta hra dobrá, mi se to líbí. You're not all right. I am. No, you're not. You're not even breathing right now. I'm dizzy. What's happening? Všechno nejlepší, Vojtíšku Agrlov. Děkuju, No Lifere, díky, šéfe. The Count soldiers are gonna seize everything. Čet, na rusky oslavíme, až dám ten 24-hodinový stream. I have to. No. You're in no state to do this. I'm going. I'll sneak in. I can do it. If anything... I will run. It's not my first time. Hail to the king, baby. What is wrong with me?
Jaroslav edituje můj Wikipedia stránku. Když už tam hnedka přidává jináčí rok. Jaroslav, nechceš se na to vysrat. Vyloženě, až mě srazí prostě nákladák a Metla toho oznámí skrze můj Instagram, tak první, co Jaroslav ty vole nalítne, tak bude Wikipedia. Aby tam upravil na místo je, tak tam bude byl. Chytili jsme rabovače, on se nechal chytit. Jaj, zachraň Lukase. To je idiot! Understood. Spread out, men! Be careful! My stupid! Why did you let him go by himself? You stop! Stop being weak! Stop being scared! Go! Prostě přestaň! No more holding back! Save him! Whatever it takes! Luta! Who's crazy enough to come out here? Lucas! He's alive! Bastards! When I get to you! Já jsem idiot. Co? Proč nejde trefit? What? Dobrý, už. Házím první. Těsně vedle. Proč to nejde s tím mířit? Ho, ho, ho. Ty jsi dal headshot a toho druhého jsem zabodnul. Se bojím, že tady někde bude ten tlustej pan Šelma. To je blbý, že tu nejsou krysy, ty vady lepší frajeři, mají všichni helmy. Tady se schováme, nikdy mě nenajde. Ale zkusil jsem to, OK? Speak boy, who's with you? Come on, like you couldn't come here by himself. Speak now, or I'll kill you. Let me go. Já jsem po něm hodil oheň do ksichtu, já jsem idiot. To jsem nechtěl. Dobrý, tohle to jsem chtěl, chtěl jsem ho zabít. This Moonlander's lesson. Mangy dogs. Hey, forget about him. I found the nightshade. We have to go now. Našel jsem rulík. Oh yeah. They're coming. Go hide. I'll handle them. No, we got what we need. Našel rulík. Je nějaká bylina i truhlík. Kina má u data narození speciální udělátko, které počítá vek sám od sebe, takže potomnek aktuál na tvým článku, to jen tak, abys věděl mimo jiné. Jenom když někdo umře, tak to musíš vlastnoručně změnit. No to jo, ale Jaroslav šel vyloženě editnout prostě můj věk manuálně. Pane po... On je všechny zabíjí, chat. O kurva. Yes, yes. No. How do you like that? When someone fights back, they're too many. They'll keep coming if you don't go. Yes. Go if you want. Yes. This is my ground now. This is where they die. Yes. Yes. Come then. Show me how you'll do it. Yes. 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 To je spawn killing. Předkolem to nejlepší je práce. Dnes má přesně a i můj otec na rok. Jde. Kolik jich jako můžeš zabít? No, it's in mine now. You're dead. You're gonna have dead. O kurva. I'll teach you to kill my men. Don't think we're done with you yet.
Ty vole, bych čekal, že když zabiješ 20 jeho chlapů pomocí kamínků, takže tě jako, jako v tu chvíli tě na místě zabije, ale ne, borec místo toho tě očividně prostě hodí do šatlavy. Šaláře. Basy. Don't expect a quick death after what you've done. We've paid the executioner to spend a bit of time with you before you hang. You should sit down. Oh, so that's all you have to say? Come on. You can do better than that. You have a whole garrison here. Why don't you really let yourself go? Stop. No! Do you see the situation we're in? We were just supposed to get herbs. How do you think Hugo feels right now without them? How will he feel when his sister is hanged? I made a mistake, right? I don't know what's happening to me, Lucas. I feel my mind going. Yes, because this world hurts. And it keeps hurting. And you want to hurt it back. But it's a fight you cannot win, Amicia. You are not them. You are a Darun. Hey! The gallows is almost ready! Prepare to condemn! That's us. Listen. This thing works with fire. I'll tell you when I'm ready. Get out. Your noose is awaiting. Tenhle cápek, ten kluk má vyloženě, má prostě neskutečný arzenál. Ten najde cokoliv, všechno vybuchuje v jeho rukou. To je frajer. To je frajer. Ale i v prvním Plague Tale musel být prostě charakter, který je rytíř ve velký plátový zbroji, který logicky tě vykountruje. Tak teď ho tady mají tu, mají ho tady znova, akorát, že teď je to šelma a je chubby. Chat, 3, 2, 1, proč to zní jak Harry Potter kouzlo, on to jedno. Stupefacio! Lucas! Mají můj prák? Ty si děláš srandu, jak můžu? Jsou petardis AC Unity. No, jsou to Francouzi. Hodil po nich hopšup práčok. Hopšup práčok. Čum na ty setpísy v té dvojce, kámo. Čum. Jak je to velký, ty oproti té jedničce, ne? Nebude tady Leap of Faith. Oh my god, AAA Gaming je back, chat! Až do pozej 3, protože to vyjdou Arkham Knight, kde si zase řekneš, AAA Gaming je mrtvej, než vyjde Ragnarok. Ne, vlastně ne, počkat. Pozej 3 vlastně ještě je Call of Duty kampaň, tak v pohodě, zachráněno. On mě uvidí a bude sniperovat, ne? K Omega LD, chat, ale jo, kotko je back. Vůbec nedužíte. Did it. Let's get up this roof. Please. A my si sebralo vybave... Oh god, I can't do anything. Let's pass it quietly. Skopni ho dolů. Chat, tohle z toho je čistě stealth pasáž. Další ukradené věci. You're the ones who met that crazy girl, right? That bloody witch in her sling. But the beast got her. And we've got enough meat to hold out for a week. Nice work. Protože tady člověk v chatu se jmenuje klasický Čech a je triggered, že ta první hlavní postava se jmenuje Amicia, protože si myslí, že se jmenuje Amici. Count on that. That god, Amicia. The nightshade might be in it. Maybe your sling too. Oh, we can't take the
Mluví ze mě alkohol? Ano, pokračuj v tom, co děláš, to je všech ohledech nejvíce kompletní stream na CZSK scéně, zlepšuješ mé pozdní večery. Děkuju Luxoleku, nevím, co znamená být nejvíc kompletní, protože ve Fight Clubu jasně říkali, že nemáš být kompletní. Ale děkuju ti. To je Ardisův alt, no jistě. Ardis přišel mrknout, jestli v téhle hře povstane francouzská spodina. Imagine napsat na stream místo toho napsat bývalý, že seš na sračky. Mášo, uvědomuješ si, to říkáš ty, člověk, který jako minimálně na 20 jednotlivých streamech byl buď požralej přímo ve voice chatu, nebo psal, že je na sračky v chatu. Jako já chápu, že v tu chvíli ty to opravdu jako poznáš, no. Ale stejně. Hugo is somewhere down there. Ty to je obrovský. I hope he's alright. Yes. Let's go back to our house. Ha! Really? What's the point of saying? Máš byla teď dlouhodobu reformovaný. They want to flee the city. The problem will be when they realize they can't. Kurva, jak se mám dostat ke svýmu praku, když je tady tolik strážných, když ho budu mít, tak nemám šanci se odsud vystřílet. Under the table, quick. Oh no. Clean in the depot. I've been doing just that for two days. Let me take my break, goddammit. Ty výhled jak u mě z balkóna, a to kde bydlíš? Děkuju Alexi za 5 Eček, děkuju ti moc šefe za dono a přání, děkuju. Praha Vinohrady, Vinohrady a teď jsme ve Francii, známé pro své víno. Držubu Jaroslavu, okej? Okay? Nikdy nic nepíš do tohohle chatu. Francie je známá pro své víno. Ježíši Maria, ten vojunko je fakt idiot, to je neuvěřitelný. Matka bude hrozně zuřit. Kamo, tady je 50 nepřátelských vojáků ready znásilnit tuhle 15-letou čupku i s jejím prakem. A jediný, co jí zajímá, je, že jí máma doma seřve, která doslova měla být mrtvá už v prvním díle, ale zázračně přežila. Teenageři, opravdu, kroutím svou hlavou. I think we found that depot. Really? Yes. Doslova francouzský vino je shit na hráška toho italského. Ty pičo, já nomad, kdyby tady seděl Lukáš vedle mě, tak jediný, co řekne, je prostě, že naše generace je ztracená. Right. Nightshade. I hope it's still in my pouch. Ale tohle je furt třetí kapitol a ty z 15, měli legitimně jsme jako v pětině hry, to je celá masakr. Weapons. Swords. Knives. No sling. Let's try somewhere else. Tam jsou nože a meče. A ona si nevezme žádnej ani pro jistotu, protože tam není prach. Yes. Try plants, powders. Keep looking. Rychle, musíme projít to, co musíme projít všechno. Če, kdybych byl, moje výbava, kde bych byl? What's that? To je moc velký na mě. Come on. To je taky moc velký na mě. Oh, what a mess. Please, please. They could come in at any time. Maybe here? No. Let's keep this for later. Já znám Francii jenom díky Markýzi de Sádovi. Ten, co říká, že mu bába koupí antiperle, ale on je starý zmrt a jede slogan antiberle. Maybe here? A lot of useful things here. That smell. That's... Yes! I've got the nightshade, Amicia. Finally! This hasn't been for nothing. Always trust an alchemist. To se hraje celkem ASMR. Kámo, doslova tady prostě konstantně na tebe šeptá holka. Myslím, že single hoši tuhle hru budou milovat, protože vyloženě tady na ní asi tak jako na ně tady 10 hodin na tebe šeptá single žena. I know.
Můžeš to pouštět normálně, jak Ryan Gosling z Blade Runnerovi. Otevřít jedna kudla. Tam je mega rare loot. Je to 14 ročná. No dobré, ale teď daberce určitě není 14, že ne? But it was worth it. Plenty of things in here. I should keep an eye out. There could be more of those chests. Více čestek. Tak, zbytky, nástroj. Let's get to work. Dvojitá kapsa. A my si asi na prak přidá kapsu, takže může vystřelit po druhý, než bude moct přebít. Hovno.